Všichni. Paráda. Já vás tady zdravím, jsem rád, že jste dorazili, i když teda jako pršelo, je zima, mně se taky moc nechtělo z postele. A dneska si povíme něco o pioneeringu, nebo tématem je pioneer, tak co to vlastně znamená pro vás, co pod tím pojmem jako chápete? Protože já jsem s tím trochu bojoval a uvažoval jsem, co to vlastně jako může být, nechtěl jsem to jenom šoupnout do překladače a vyhodit si 10 různých významů. Takže jsem zahájil tím, čím většinou zahajuju, použil jsem Google. A podle Google Pioneer je motorka, kterou máme doma, anebo jsou to tady tyhle ty mladé děti. Já jsem teda v Pioneeru nebyl, chodil jsem do skauta, takže bych to jako nerad zabrušoval. A ve výsledku mi teda Google moc nepomohl. Trochu jsem bojoval s tím tématem. Nakonec jsem po delším přemýšlení tu myšlenku sformuloval a došel jsem k následujícímu výroku. Tedy pioneer, to objevitelství a průkopnictví se váže na tajemství. Protože to tajemství, to mystérium je něco, co v nás evokuje jakousi snahu a touhu objevovat věci a chápat je. A možná by se hodilo uvést věci na pravou míru. Nevymyslel jsem to já, takže zase takový frajer nejsem, ale vymyslel to první člověk, který byl na měsíci, takže já myslím, že ten o průkopnictví ví opravdu hodně. No a na základě tady tohohle citátu jsem si nějakým způsobem sformuloval určitý charakteristiky, který se k průkopnictví a objevitelství vážou. Když mluvím o objevitelství, tak pod pioneer chápu objevování nového. To znamená, už jsme se posunuli z takového toho bodu, kdy se objevovaly nové ostrovy, nové kontinenty a teď se objevuje vesmír. Jenom pro zajímavost, tohle to není jako nějaký umělecký render, ale tohle to je reálný snímek, zachycený pomocí Hubbleova vesmírného teleskopu a teleskopu Chandra. A tady, jak to není úplně vidět, tak to světlé místo uprostřed obrazovky, to je střed naší galaxie Mléčné dráhy, takže se koukáme do středu toho místa, okolo kterého všichni vlastně obíháme. Další charakteristikou je posouvání hranic. A tím nemyslím jenom hranic poznání, ale třeba i hranic našich schopností, dovedností, kdy zase z historického úhlu pohledu při cestách na severní pól museli zjistit, že člověk něco vydrží, hromada jich to zjistila tak, že to nevydrželi a v současné době k něčemu podobnému dochází i při výzkumu vesmíru, kdy narážíme na naše hranice dovedností, kdy jsme schopni něco zkonstruovat nebo navrhnout a spolehlivost těch různých vesmírných vynálezů je omezená. No a třetí takovou charakteristikou je potom dělání věcí jinak. Protože nemusíte vždycky dělat věc, kterou nikdo před vámi nedělal, nemusíte jet znova na ostrov, který už je objeven. Podle mě stačí dělat ty věci trošku jinak. A pro ukázku jsem si vybral, jak se věci dělají jinak. A kdo tam lítá? Nebo co se hýbe samo? Tohle je vozítko Curiosity a všichni víme, že na světě každý den lidi udělají miliony a miliony selfie. Tak tohle je selfie z roveru Curiosity, kdy tohle vozítko teďka v současné době jezdí po povrchu Marsu a na takovém dlouhém rameni má právě kameru, kterou obrátilo proti sobě a udělalo si selfie. A když na těchto třech aspektech budeme stavět,
tak se dostaneme k tomu dobrodružství a k tomu, co vlastně pioneering jako takový symbolizuje. Abych mohl mluvit o svojí práci a dávalo vám to větší smysl, tak se podíváme i na, co víme vlastně o Marsu, abychom pochopili ty motivace třeba našeho týmu pro jeho další objevování. Co víme o Marsu? Takže zhrnutí. Je to čtvrtá planeta sluneční soustavy, je nám nejbližší, je o něco menší než Země, má 2 měsíce, jeden má průměr 12 kilometrů, což je jako odsud do Modřan, druhý má průměr 22 kilometrů, což je jako odsud do Kladna. A krom toho sdílí se Zemí hroznou hromadu společných věcí a charakteristik. Je tak trochu napřed, dřív se podobal Zemi mnohem víc než teď a to můžeme poznat na základě různých vlastností. Třeba to, že Mars má atmosféru. To při tom dřívějším dálkovém průzkumu nebylo úplně poznat, ale když jsme začali vypravovat sondy přímo na Mars, tak se zjistilo, že Mars atmosféru má. Ta je ovšem výrazně řidší než ta zemská. Má asi 1% hustoty té zemské atmosféry a má úplně jiné složení. V zemské atmosféře je převládajícím prvkem dusík, následuje kyslík, oxid uhličitý. Na Marsu je to téměř naopak. Tam je vedoucím prvkem právě oxid uhličitý s tím, že druhý nejzastoupenější prvek je argon. Takže to je taková zajímavost. A tady to složení atmosféry způsobuje některé zajímavé jevy. Například tady můžeme pozorovat západ slunce, kdy vás musím zklamat, až budeme lítat na Mars, tak to nebude moc velká romantika. Tam červená barva při západu slunce není, tam západ slunce je modrý. Takže další faktem je, že na Marsu existuje počasí. Tady to úplně zřejmé není, ono se to původně nějakým způsobem pohybovalo, ale sonda Phoenix v roce 2008 zjistila pomocí svojí kamery, že na Marsu jsou mraky, mají tedy jiné složení, jsou z ledového oxidu uhličitého, tedy ze suchého ledu, z příměsí vodního ledu, ale běžně tam běhají mraky, v zimě tam sněží a mají roční období podobně jako my tady na Zemi. Zajímavostí je, že Mars má téměř stejný sklon svojí zemské osy, nebo marsovské osy de facto, takže právě roční období tam probíhají s tím, že teda trvají dvakrát déle, protože oběh Marsu okolo slunce trvá přibližně 1,8 zemského roku. Další faktem je, a to už nějakým způsobem opravdu překvapilo vědce, že na Marsu stále je voda. Vědělo se dříve na základě třeba nějaké erozní aktivity, že na Marsu byly oceány, ale voda je stále přítomná. A jedním z těch průzkumů právě pomocí sondy Phoenix se určilo, že pod povrchem, těsně pod ním a na těch ledových čepičkách je voda, která mrzne. Jenom pro zajímavost zjistili to takovou zajímavou metodou. Na té přistávací platformě byla jako lopatka a to takhle jako odhrábla ten terén a během noci tam voda skondenzovala a zmrzla. A to, co můžeme vidět, je právě tady to zahloubení tou lopatkou do povrchu Marsu. Co je ovšem opravdu zajímavé, je, že ta voda není jenom zmrzlá, ale ve skutečnosti díky vysoké salinitě, tedy slanosti, jsou tam i místa, kde je voda tekutá, což je poměrně revoluční objev. Doteď se myslelo, že ta voda je statická, ukrytá pod povrchem a nepřináší příliš mnoho užitku. Nicméně třeba z jara, tam právě po těch okrajích kráterů začíná stékat voda. A tyto faktory spolu dohromady naznačují, že Mars mohl být dobrým místem pro život a možná stále je. A co víc, na Marsu díky přítomnosti atmosféry probíhají i různé jiné atmosférické jevy, fouká tam vítr a vznikají tam takzvaná prachová tornáda. V angličtině se jim říká dust devils a čas od času přerostou ve velké bouře, které potom dost výrazným způsobem pohybují s tím marzovským prachem.
a vytváří duny podobně jako tady u nás na Zemi. Takže povrch Marsu je dlouhodobě proměnlivý a ty snímky, které máme teď, už třeba vůbec nemusí být aktuální, protože tam průběžně dochází k pohybu té prachové a písečné masy. Když mluvím o těch prachových bouřích, ty mohou být poměrně zásadním nebezpečím. No, a teď, když se povíme o tom Marsu, tak v čem jako spočívá to průkopnicí v rámci toho objevování? Když se vrátíme k těm charakteristikám, které jsem víceméně vytyčil na začátku, tak v případě objevování nového jde třeba o formulaci a odpověď na otázku, jestli je nebo byl na Marsu kdy život. Na tuto otázku se bude snažit odpovědět mise Evropské vesmírné agentury ExoMars 2020. A na snímku můžete vidět vepředu to vozítko, vzadu tu přistávací platformu, z které to vozítko sjede. My máme velké štěstí, že Česká republika v rámci výběrového řízení na experimenty pro tuto misi uspěla a máme přímo na té přistávací platformě vlastní experimentální modul, který bude provádět různá měření. Možná pokud jste někdy četli něco, co jsem někde vykládal, tak zhruba tušíte, ale když jsem zmiňoval tu nebezpečnost prachových bouří, tak je formulována teorie, že v těch prachových bouřích může docházet díky triboelektrickému efektu, kdy se o sebe třou částice toho prachu k nabíjení těch částic, podobně jako, jestli si pamatujete ze školy, když se liščí ohon nabíjí o obojnetovou tyč. No a když se vytvoří pole s dostatečně velkým rozdílem, tak může dojít k vybití. Jedna teorie říká, že to vybití není nějak prudké a dojde k jakémusi přirozenému vyrušení toho rozdílu. Ovšem na našem ústavu fyziky atmosféry, oddělení kosmické fyziky, jsme formulovali teorii, která naopak hovoří o rizicích, která můžou tady ty vybíjení přinášet, protože de facto vznikají, alespoň podle nás, poměrně intenzivní výboje a ty můžou být dost zásadním nebezpečím například pro budoucí pilotované mise směrem k Marsu. Protože to poslední, co chcete, je doletět na Mars, prozkoumávat ho a během vašeho průzkumu do vašeho modulu uhodí blesk a už si někoho nezavoláte domů, že jste v háji. 65 milionů kilometrů daleko od Země, to může být docela problém. No a třetím aspektem pak je dělání věcí jinak. To už v této chvíli de facto do té průkopnické činnosti vstupuju i já, protože v okamžiku, kdy ten náš tým získal místo na té přistávací platformě, tak jsme de facto neměli nic jiného než ten myšlenkový koncept. A vlastně z ničeho bylo potřeba vymyslet anténu, která právě tyto výboje bude detekovat. No a já jsem jako nemohl někoho obšlehnout a ulehčit si práci, takže jsem začal hledat inspiraci v přírodě. No a pak teda i ve společenských věcech, šampus není úplně příroda. A snad jenom pro vysvětlení, podíváme se na pár obrázků, jak vlastně ty antény jako takové vypadají. Takže varianta kapradina, v případě toho návrhu jedné antény, pardon, počítá s tím, že z takového boxu poblíž, v kterém jsou ty řídící počítače, se ta anténa svinutá podobně jako kapradinový list začne rozvíjet a po rozvinutí potom vypadá zhruba následovně. To znamená, vytvoří takový most a bude připravená právě pro měření těch výbojů. Ta druhá varianta, ta inspirace šampaňským, potom vychází z podobného konceptu, je to opět přichyceno na tom boxu, v kterém jsou ty řídící počítače, ale nedovolili mi tam to šampaňské dát, to jsem jako za to docela bojoval, takže jsem ho nakonec musel nahradit pružinou a pružina podobně jako šampaňské vytlačuje ten špun z láhve, vytlačí ten modrý kryt, který můžete vidět nahoře. A k tomu modrému krytu je přichycena ta anténa samotná, která ho de facto vytáhne směrem k povrchu Marsu. Po vytažení to pak vypadá zhruba následovně.
pokud jsou tady nějaký designéři, tak se jim omlouvám. Já jsem spíš inženýr než umělec, takže ty rendry nevypadají úplně pěkně. A co si od toho slibujeme? Chtěli bychom ověřit tu existenci výbojů, pochopit díky tomu jevy na Zemi. Ono se to možná úplně neví, ale na Zemi dochází k podobnému jevu ve vulkanických oblacích. Možná jste viděli takové ty úžasné fotky, když začne soptit sopka, stoupá z ní ten popel, tak tam se podobně jako na Marsu nabíjejí ty částice třením o sebe a probíhají mezi nimi výboje. No jenže ten jev není úplně dobře prozkoumaný, protože nikdo se úplně nehrne do toho letět do aktivní sopky a něco tam měřit. Takže ve vědě to funguje běžně tak, že pomocí různých analogií zkoumáme podobné jevy. Takže by, tím, že by, je to trochu paradox, že jako je jednodušší pro průzkum jevu na Zemi letět na Mars, ale to k tomu patří a slibujeme si o to, že díky tomu pochopíme lépe ten jev, který právě na Zemi existuje. No a třetím takovým tím průkopnickým bodem je potom to, že v případě ověření té existence bude potřeba přizpůsobit v podstatě veškerou techniku, která k Marsu zamíří právě s lidskou posádkou. Tak, aby se nestalo to, co jsem zmiňoval, tedy, že někomu nějakým způsobem ublížíme. Nebo oni si ty blesky ublížejí jim, my do toho moc šahat nebudeme. Protože tohle je Creative Mornings, protože tohle je akce, která nějakým způsobem inspiruje, tak neskončím u nějakých suchých popisů toho, co vlastně dělám. A uvědomil jsem si, že to, co dělám já, vlastně není jako super výjimečný a nemám nějaký speciální skill set, který by neměl kdokoliv jiný. Takže si myslím, že každý z nás může být průkopníkem v tom, co dělá. A jak toho de facto dosáhnout? Když se mluví o popularizaci, tak se často uvádí zkratka STEM, to znamená Science, Technology, Engineering and Mathematics. Já jsem si to trochu vylepšil a říkám tomu STEAM a pod A se nachází any other subject. Takže kdokoliv, cokoliv dělá, tak pokud to dělá dobře, tak to může pomoci lidem a nemusí vůbec být ve STEMu, nemusí se vůbec zapojovat do nějakých vědecko-technických vynálezů, nemusí být špičkový v matematice. A domnívám se, že můžete dělat de facto cokoliv. A když se držíte takových tří jednoduchých bodů, tak tím můžete pomáhat ostatním. Tím prvním je víc nic nedělat. To znamená nesnažit se být permanentně zavalený prací, ale dát si chvíli, kdy člověk opravdu nic nedělá, protože třeba pro mě osobně je to požehnaný čas, kdy většinou přijdu na nejvíc nápadů. Já jsem teďka minulý týden byl u zubaře, 2 hodiny jsem seděl v křesle a během něho jsem vymyslel třetí variantu té antény, protože jsem neměl co dělat, no, tak jako rýpaj jsem vám v puse a co tam asi, jak to budete vytvářet. Takže i v takových jako netypických momentech člověk může přijít s něčím, co může pomoct ostatním. Druhou věcí pak je zajímat se o svoje okolí. Můžete být průkopníkem v tom, že objevujete nový místa. To, že na nich byli ostatní, vůbec neznamená, že na ně nemůžete vyrazit vy, takže jezdit do přírody, jezdit na výlety kamkoliv, protože každý takovýhle zážitek vás někam posune a může vám pomoct zase vyvinout něco jiného nebo změnit perspektivu a vztah k ostatním lidem. No a třetím pak je být zvědavý. To je, myslím, úplně klíčová vlastnost v podstatě pro všechny vědce a myslím, že v současné době to trochu chybí ve společnosti. Že všichni koukají do země, místo aby koukali na oblohu, a všichni koukají do telefonů a nemají právě ten čas, kdy nic nedělají. Permanentně jsou zaměstnaný telefonem nebo jakoukoliv činností, která třeba vůbec není produktivní, ani nikam neposouvá, ale oni to vlastně jenom zabíjí čas. A podle mě je hrozně fajn, když lidi jsou zvědaví, jak věci okolo nich fungují, jak funguje prostě ten toustovač, který každý den člověk používá, jak funguje ta rychlovarná konvice, jak to, že dopadly volby, jak dopadly. Aby člověk jenom neodsuzoval, ale reálně se zajímal o to, co vlastně může být příčinou věcí. A když se člověk tady těmahle třema bodama řídí, tak může být de facto průkopníkem a objevovat nové věci,
na denní bázi a možná dělat věci jinak. No a tím bych to tak nějak jako zhrnul. Pokud vás zajímá víc, tak mě můžete najít na Instagramu, na Facebooku, anebo píšu pro časopis Redway takovou vědecko-popularizační rubriku. A když jste měli... To byl zajímavý konec, to jsem nečekal úplně. Kdybyste mě náhodou chtěli sledovat, tak takhle vypadám zezadu. A tím vám děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy. Tak, super, děkuju. Normálně bych chodil mezi váma s tím mikrofonem a pokládal, jakože ať se položíte dotazy. Teďka jsme vyzkoušeli v praxi, že to není dobrý nápad. Takže poprosím kohokoliv, kdo má dotaz, a pak, když ho nebudete mít, já mám spoustu, takže se budu ptát, a tak ať ho zkusíte zařvat, já to zkusím zreprodukovat tady z tohle místa a Honza by pak odpověděl. Takže máte někdo nějaké dotazy? A pokud ne, tak já se teda začnu ptát. Klidně si to rozmyslete. To je jedno. Strašně si byla ta myšlenka vlastně nic nedělat, víc nic nedělat. Jak se k tomu vlastně dokopat? Protože tady se ve společnosti ultrakreativních lidí, který určitě jako permanentně mají jako tu potřebu něco dělat, něco vlastně, něco vytvářet a podobně. A co, jaká cesta vedla tebe k tomu, jak kdyby si vlastně i obhájit to nic nedělání v hlavě k tomu, že vlastně to něčemu vede? No, jako nemám k tomu úplně univerzální patent, respektive to, ta cesta, kterou jsem k tomu přišel, nebyla úplně vhodná. Mě loni selhala ledvina a nemohl jsem 2 měsíce nic dělat. Takže jsem si tak jako obhajoval tady tím nic neděláním, že to je vlastně jako hrozně produktivní. Ale postupně jsem přišel na to, že to je vlastně hrozně hodnotný čas a že člověk se vůbec nemusí cítit nějakým způsobem negativně a vyčítat si, že nic nedělá. Že úplně stačí fakt prostě odložit všechny takové ty klasické distrakce typu telefon, notebook, nečíst si chvilku noviny a prostě tak jako lelkovat, koukat do stropu nebo třeba vyrazit do přírody a když je člověk na výhlídce, tak se jako jenom nepodívá, ale na té výhlídce stráví chvíli díl a nechá to tak nějak jako zažít, aby tam místně byl a věděl, co se okolo něho děje. Takže profesionální lalkování, to se mi líbí, to je boží. Tak, máme tu už nějaké dotazy z publika? Tak já se budu ptát zase dál. Byl tam takový ten pomyslný heureka moment, když jsi z hlavy propojil to šampaňské s tou kapradinou, nebo dokážeš si vybavit přesně jako ten tu chvíli, kdy to jako napadlo tě vlastně takhle řešit třeba tu anténu? Jo. No ano, ano, ty momenty tam byly, jak v případě toho šampáně, tak té kapradiny a vždycky to vychází z té syntetizace nápadů. Podle mě hrozně důležitý do budoucna je stát se více oborovinou, multidisciplinárním člověkem. To znamená nedělat jenom tu svoji věc, které člověk věnuje nejvíc času, ale zajímat se třeba i o jiné obory. Já jsem primárně technicky zaměřený vědec, ale hodně vycházím právě z přírody, z biologie, mám v plánu biologii vyloženě studovat, abych tomu porozuměl líp. Takže ty heureka momenty vychází vždycky z takového toho spojení nápadů, kdy člověk obrátí nějaký zažitý koncept, který vlastně neočekával, že se může chytnout a uvědomí si, jo, ale to by vlastně jako šlo, no. Že jako se znamená to šampaňský, ale tak když tam dám pružinu, tak by to asi mohlo být. A to samý s tou kapradinou, ono se tak jako rozvine. A teďka v ten pátek taky jsem si tak jako vymýšlel na tom křesla. No jo, to by vlastně, to by mohlo jít. To jako, takže ty heureka momenty tam jsou, vždycky vycházejí z těch složených nápadů. Nikdy to není jako, že člověk má jednu myšlenku, kterou prorazí všechno, ale je to taková ta klasická triáda teze, antiteze, syntéza. Pokud se nebudete hlásit, já se budu fakt ptát dál, protože to mám hodně. Super, tak další dotaz. Pionýrství je hodně o prošlapávání nějakých neprošlapaných cest, ale ty cesty velmi často vlastně můžou být slepé, nikam nevést. Jak
tohle ty řešíš ve své práci? To znamená, jako, že když někam jako jdeš a fakt jako narazíš, narážíš občas a jak se s tím potom jako vnitřně popereš? To znamená, držíš se té nápadu a toho myšlenky a říkáš si, tyjo, to fakt jako musí projít? A nebo občas jako jsi fakt schopen udělat jako ten, i ten mílový krok zpátky a dostat se někam jinam? No, já se tomu směju. Mně už se to párkrát stalo a vždycky si říkám, ježišmarja, jsem debil, tady prostě půl roku dělám něco, co vůbec nedává smysl. No, ale třeba s tím prvním výzkumem pro Evropskou vesmírnou agenturu se něco takového stalo, kdy jsem rok a půl strávil vyvíjením jedné měřící metody a pak se ukázalo, že vlastně není nějakým způsobem relevantní, nebo aspoň ne v té míře, v které se očekávalo. A jak člověk se s tím vyrovná, no, tak směje se tomu, no, nic víc asi moc dělat nedá, spíš se z toho poučí. A podle mě i ty slepí cesty jsou hrozně potřeba a má smysl jít po každém nápadu a vyzkoušet si, jestli to teda půjde nebo ne, protože co je, myslím, snad ještě horší, než najít tu slepou uličku, je mít vzadu v hlavě, jestli by to teda jako šlo, taková ta nejistota a ta zvědavost, jestli jo nebo ne. Takže podle mě se vyplatí i přes ty slepý uličky se dopracovat k té správné cestě. Jara Zimmermann byl fajn, já jako fandím v tom přístupu hledání slepých uliček, podle mě je to hrozně hodnotný a přínosný. Pořád nevidím ruce nahoře, to je v pohodě. NASA, SpaceX nebo třetí cesta, kdyby si měl ty vybrat? No, tak to je úplně parádní moment, abych uvedl některé věci na pravou míru, takže možná, že široká veřejnost vnímá jakýsi rozpor mezi NASA a SpaceX. Ono to média to často vykreslují, že to je prostě Elon Musk proti NASA nebo NASA proti Evropské vesmírné agentuře, ale reálně tam probíhá intenzivní spolupráce. Co se možná neví mezi širokou veřejností je, že 90% financování SpaceX v oblasti jejich vývoje platí právě NASA. Protože jim prostě vyšlo, že je jednodušší, aby jim vyvíjel někdo externě ty technologie a oni se mohli zaměřovat na tu vysokoprofilovou vědu. Že není potřeba, aby furt do kolečka stavili jednoduché rakety. No, to je jako jednoduchý, no. Ale že se spíš můžou zaměřovat na sondy, které lítají na Mars, k Jupiteru a nemusí stále vyvíjet ty řešení, které budou permanentně používané. Takže podle mě tam není nic jako NASA nebo SpaceX. Podle mě to je vlastně jednotný, akorát se to tady ten rozpor vytváří, aby to vypadalo atraktivně v médiích. Tak jo, tak za mě asi poslední dotaz. Předpokládám, že zajímá většinu slečen tady v sále. A jsi aktuálně single nebo... Jsem. Takže dámy, prosím vás, když tak ten kontakt tam znovu ještě nalistuj. Výborně. Jestli chcete, já tam ještě dopíšu telefonní číslo. Tak vám děkuju za pozornost, nebo nějaké ty otázky. Určitě bych tam jel, ale mám jednu podmínku, abych se chtěl vrátit, protože Země je úplně úžasné místo a mám to tady hrozně rád. A asi bych se nezžil s tím, že bych strávil zbytek života v nějaké malé skupině vědeckých pracovníků a nemohl bych být s těma, který mám rád a nemohl bych chodit do přírody a koukat na Karlův most. To bylo, bylo tam ještě něco? Jak se na to koukám obecně? Jo. No, jsou tam některé challenge, které se moc často nezmiňují. Jedním z nich je třeba ta radiace, která bude trvat celou cestu na Mars. To třeba Elon Musk jako docela velkoryse ignoruje, ale kdyby to ignoroval i nadále, tak by se mohlo stát, že na Mars přiletějí slepí a spálený lidi, což asi jako nikdo nechce. Takže pokud se povede tohle to vyřešit, tak jsme na nejlepší cestě se na ten Mars reálně vypravit. Asi ne podle toho timelineu, který navrhuje on, ale třeba Lockheed Martin Space Systems mají trochu konzervativnější časovou osu
ta hovoří o tom, že na oběžnou dráhu Marsu se podíváme v roce 2028 v orbitální stanici a na povrch samotný 2033, 2035 a pak můžeme začít hovořit o nějaké kolonizaci. Já bych se ještě možná zeptal, jestli někdy jsou věci inspirované třeba z fantasy knížek, nebo tak, když se třeba snaží něco najít, nebo jestli opravdu to je třeba úplně mimo. Je to tak, ta inspirace fantasy nebo science fiction je docela silná a jedním třeba z docela vděčných zdrojů je Star Trek. Vím, že snad už asi 10 různých věcí, které v tom seriálu používali a v těch filmech používali, se reálně vyvinuly. Namátkou třeba tablet, mobilní telefon, spektrometr a podobně. Takže takový jako relativně vzdálený sci-fi věci už máme v běžném používání a podle mě to je jedna z cest. Pokud ten spisovatel nebo tvůrce má alespoň trochu základ ve fyzice nebo v matematice, tak je schopný přijít s něčím poměrně jako validním, takže já se tomu nebráním, podle mě to je docela fajn cesta. Já myslím, že se hlavně neví, že ty možnosti tady jsou, ale třeba Evropská vesmírná agentura má 3 různé programy, do kterých se člověk může zapojit už během vysoké školy, dokonce jeden i když jsou studenti ještě na střední škole. A bohužel se to jenom u nás jako nerozvíjí. A můžou skrze tyto programy vyslat právě svoje experimenty do vesmíru nebo parabolickým letem testovat podmínky mikrogravitace. Takže to je, myslím, hlavní překážkou, nedostatek informací. Druhou věcí pak je, jaká si jako skepse a uzavřenost vůči tady tomu odvětví, že zatímco v zahraničí to jako hrozně frčí a všichni by to chtěli dělat, tak já osobně jsem jako první, který si vyšlapal cestu s tím vzdělávacím systémem, bych mohl dělat to, co dělám. A teď teda na ČVUT mají vyloženě studijní obor letectví a kosmonautika, takže asi se pomalinku začnou sypat absolventi, kteří by mohli tohle dělat, ale těch možností je poměrně hodně a záleží spíš na to, si je najít. Já jsem chtěl být popelář. Ale jako na druhou stranu, třeba teďka je hrozná hromada vesmírného odpadu, takže se mi to jako splní, že? Možná, no. Já jako vesmír mě vždycky zajímal, já jsem teda chtěl nejdřív dělal architekturu a rodiče mě k tomu vedli, pak jsem zjistil, že neumím kreslit, takže to jako nebyla úplně cesta a dlouhou dobu to vypadalo, že budu navrhovat letadla, protože to je to, co jsem studoval. No, a pak se ukázalo, že tam je tak hrozně nízká míra toho průkopnictví a těch inovací, že by mě to asi jako nebavilo. Mě baví dělat věci poprvé, objevovat nový koncepty, který nepoužíval nikdo předtím, takže to je spíš takový jako dlouhodobý vývoj, ne že bych jako odmala chtěl být prostě raketový inženýr. Tak jo, ještě nějaký dotaz z publika. Máme místo ještě pro jeden. Tak jo, tak já se ještě jednou chopím. Co si mají dnešní návštěvníci odnášet jako tu primární inspiraci? Kdybyste měl klidně jako nějaký vypíchnout jeden bod z té prezentace, co opravdu chceš, aby měli zasazený v té hlavě hluboko a aby podle toho třeba žili nebo na to mysleli. Já si myslím, že to je ta zvědavost, že to je hrozný motor pro to budoucí poznání a prostě buďte zvědaví. Zajímajte se o okolí a to úplně stačí. Já jsem taky byl vlastně jenom zvědavý, jestli třeba, když se říká it's not rocket science, jestli to je jako fakt těžký. Je. Takže takhle to vlastně jako celý začalo a když je člověk zvědavý, tak se může dostat úplně někam, kde ani nečekal, že bude. Super. Já ti moc děkuju, Honzo.